Partybus Boom TV Live. Teďka v tuhle chvíli se nacházíme v autobusu. Když teďka jdeme dál, tak vidíte, že tady jsou takovýhle sedačky, ano, pro 4 se stolečkem, designový stoleček, ano, kde vlastně pojedou naše hostesky, kde budou moct popíjet, mají tam i žlábky na skleničky, aby to nespadlo. Samozřejmě to je třeba, protože my bychom neradi, aby se nějaká hosteska polila svůj krásný kostýmek. Samozřejmě tady máme plazmovky a teďka to byla první část autobusu, protože první část je relaxační. Teďka jdeme do té druhé části, která je daleko horší. Já ti otevřu záchod. Koukni se, jak vypadá náš záchod. Takže tohle to je přímý přenos ze záchodu. Záchod je úplně hygienický. Máme tam dokonce i duck dezinfekci. Samozřejmě já si na ten záchod sednu a já myslím, že tenhle závod se určitě nicméně. A teďka jdeme dál, že tady to se celý takhle točí a ohejbá. Tady máme DJ, ahoj DJ. No zdravím, čau. To je Skála Skálič, alias DJ, můj kamarád, který bude hrát. Je to dvorní DJ Partybusu samozřejmě. Tady vidíme, jakou má celou aparaturu, mixák, CD přehrávač, kufřík plnej CDček. Teďka jdu za část, která nesmí chybět na každém pořádném mejdanu. To je část takzvaná bar. Já jsem teďka v tuhle chvíli za barem, máme tady i pultík, máme popelničky, samozřejmě zase máme žlábky na skleničky, máme kafe, máme i chlast a toho máme opravdu spousty. No a já si myslím, že bych si mohl dát panáka, ale vlastně nemůžu, protože řídím. A tohle je zadní část autobusu. Samozřejmě plazmovky nesmí chybět, ale ani laser a nesmí chybět ani neony. Ano, je to opravdu partybus. Samozřejmě krásně vyšívaný sedačky, je to pecka na jihu od Německa a máme tady i tyč na tanečnici. Wow, jo. Vzadu krásná sedačka, kde si můžete v podstatě i natáhnout nohy. Můžete si koukat na televizi, můžete popíjet, bumbat, můžete koukat na tanečnici a je to opravdu super. A pozor, máme i klimošku.